22.10. se v Tovačově konal turnaj florbalu. Účastnili se ho dětské týmy blízkého okolí, včetně Kojetína. Tak jsme se zeptali na pár otázek trenéra a týmu. Jaký byl zápas? Zápasů jsme měli za sebou hodně, ale ten poslední, ten byl dobrý proti Prostějovu. Jo, kluci se snažili, byli běhaví, Prostějov sám o sobě je hodně dobře hratelný, takže byl to těžký zápas a kluci se pobojovali s tím moc dobře. Jak vidíte konkurenci? Tak já si myslím, že konkurenci jsme právě porazili, že to je hlavně ten Prostějov, který se nám povedlo porazit jak s první i s druhou skupinou. Jo, nevím, jak vypadá Všechovice, tam ti kluci jsou taky běhaví, Tovačovu jsme jeden porazili, teď doufáme, že porazíme i druhý. Takže váš tým se vám líbí? Já si myslím, že jsme ten tým vyrovnali obě dvě z té skvadry jako silně, že to mají dobrý a jsem spokojený s něma. Jak často trénujete? Trénujeme jedenkrát týdně, vždycky v úterý, máme 1,5 hodiny. A máte nějaké soustředění? Ne, zatím jsme žádné nezařizovali, tohle je náš první turnaj, jako první zápasy, takže já jsem na kluky strašně rád, že se tady dostavili v tak vysokém počtu, protože je to 3+1 a dostalo se sem 12 kluků. A kolik tak plánujete mít zápasů ročně? Tak uvidíme po tady tom prvním turnaji, jak dopadneme, pokud to kluky bude bavit, já se budu snažit ještě s Přerovem něco domluvit, s Prostějovem, v Všechovicích i v Kojetíně samozřejmě, takže můj plán je 5 turnajů za celý rok. Ano, tak děkuji. Jaký byl zápas? Nejlepší. Nechceš k tomu ještě něco dodat? Radši ne. Jaká je konkurence? Dobrá. Jaká byla konkurence? Silná, ale porazili jsme ji. Kolik jste odehráli zápasů a s kolika ti jste vyhráli? 2 zápasy jsme odehráli a 2 jsme vyhráli. Jak často trénujete? Jednou do týdne. A v jaký den? V úterý. A jak dlouho? 1,5 hodiny. Jsi tu první rokem? Ano. Jaké máte úspěchy? Minulý rok jsme vyhráli pohár za školu, základní školu. Děkuji. Míček letí na pravou stranu. Má to žlutá. Žlutá se snaží pálit. Ale výborně, je to bod do Kojetín. Nakonec se týmy umístily na krásném prvním a druhém místě.